Hezké odpoledne všem, já jsem Honza Černý a mám tady pro vás nachystanou přednášku, která se týká základu bezpečnosti. A vidím, že tady jste všichni už nejezdní odpočatí, tak můžeme začít s prezentací. A jako první bych vás chtěl poprosit, vytáhněte platební karty, kreditní karty a předejte svému kolegovi okolo sebe. No tak, jedem. No tak vytahujte platební karty, co je s váma? Podle statistik by 20% z vás mělo zít je ochotných prostě do e-mailu posílat citlivá data. A to se týká i platebních karet. A vidím teda, že tady nebudete žádní nováčci, tak nějaké ty základy bezpečnosti... No já jsem za to chtěl nabídnout jeden celý Bitcoin. Je to škoda, no. Tak, jdeme na věc. Ještě teda jednou, tady byste měli vidět, odkud jsem z Discordu Bitcoinu kanálu od Kicoma. Kdyby náhodou někdo měl nějaký dotaz v budoucnu na mě, tak mě tam najde normálně buď pod mým jménem nebo pod nickem Hony. Když jsem dřív hodně tweetoval, ale Twitter víceméně nepoužívám a co se týče téhleté přednášky, tak většina dat vychází z návodů, co bylo pro nováčky. A původně to bylo na Discordu, ale protože tam bylo fakt hromada textu, to bylo snad jenom celý ten text, ne pro klikání odkazů a tak dále, prostě trvalo pročíst 6-7 minut, jenom holý text, jo. Takže jsme to postupně zjednodušili a přesunuli na web Cryptodoupě, který v budoucnu budeme dál rozšiřovat. A vy ostatní, pokud budete mít v průběhu otázky, tak tady máte QR kód, případně odkaz je dole, a já to přesunu na další stránku, kde je ještě větší QR kód, kdyby vám nešli přečíst tady tyhle ty kódy. Jenom, jestli můžu poprosit, zkuste si to otevřít a podívejte se, jestli je to opravdu tato místnost, měl by to být klenbový sál. Všechno v pořádku? Tak, nevidím žádné protesty, tak snad dobré. Určitě pokud budete mít v průběhu někdo nějaký dotaz, tak buď do slajda, anebo zvedněte ruku a dostanete tady od spoluorganizátorky mikrofon, na který budete moct mluvit a bude to dobrý potom i kvůli záznamu, protože je to lepší, nebudu muset opakovat, co kdo říkal. Kdyby náhodou, já nevím, jsem řekl nějakou hloupost, protože já jsem místo takových přeřeků, já třeba malinu jako raspberry, jsem dřív říkal raspberry, co se týče bitcoinových kódů, jak je formát adres BECH32, tak jsem říkal BENCH32, jo, tam si ty bitcoiny pěkně zacvičí, tak určitě pokud na něco takového narazíte, tak klidně mi pak řekněte a já si to poznačím a do budoucna se těchto chyb zkusím vyvarovat. No, tak, si myslíte, že to je s těmi hesly, jo? Prostě nejhorší asi, co je, co považuji jako za největší problém, když prostě lidi vezmou své heslo, napíšou si ho prostě do textového souboru, uloží si ho na ploše, jako nejlépe prostě pokud to heslo mají jenom jedno a prostě použijí pro každou stránku, tak to jsou víceméně tihleti chudáci degeni, kteří jsou permanentně všude přihlášení, no. Je to smutný, no. Pak jsou lidi jako já, což teda není taky moc dobrý případ, používají správce hesel, mají to uložené v cloudu, myslí si, jak je to super, jo. To nejsem jediný, tady je se mnou etická hackerka, se kterou jsem to konzultoval, od které jsem dostala pěknou čočku, a vy nejspíš od ní dostanete taky, tak hlavně neříkejte, že používáte LastPass a že ukládáte hesla do cloudu, zašifrovaná, protože ona vám řekne, jak to snadno hacknout. To s ní je teda zajímavá historka, my se v pátek jsme měli takovou preparty a s kamarádem tam asi 4 hodiny hackovali iPhone. No a pak, no, ona je vlastně typ tohoto člověka, prostě má pro každou službu unikátní heslo, e-mail, IP adresu a jako používá race znaků a všechno si pamatuje, jo. Já bych, jako troufám si tvrdit, že ona má možná i dvoufaktor na záchod. Tak. A určitě teda budeme tady zmiňovat spoustu cích termínů, tak aby to nedopadlo takhle, že když někam dojdete, řeknete něco, tak že jo. Řeknete Apple je intuitivní a jako lidi si myslí, že to je Inuit. Jo, když potřebujete něco přeinstalovat a někdo prostě, kdo nerozumí počítačům, tak představuje si instalatéra s klíčem a samozřejmě, když zálohujete, tak vratné lahve.
Jdeme na první věci, co se týká základu kryptografie. A kryptografie jako taková, to je způsob, když máte nějakou důležitou zprávu nebo text a potřebujete ho dát do nečitelné podoby a zpětně ho přečíst. Tomu se říká kryptografie, prostě neboli šifrování. Existují dva způsoby, tím prvním je symetrické šifrování, kdy máte v základu, jak ta strana, pro kterou tu zprávu posíláte, tak vy, nebo ten, kdo ji čte, tak používá úplně ten stejný klíč. Cezarova šifra, to vzniklo de facto během Říma a fungovalo to úplně jednoduše. Vy jste měli jako text, jako šifru, nějakou zprávu jste posílali, a ti generálové nebo důstojníci, nebo co to bylo v těch římských legií, tak měli jednoduchou hůlku a měli tam posunutou abecedu na ní. A takhle vzali papír, omotali ho kolem dokola a tím, jak ta hůlka měla průměr, tak viděli, o kolik písmen je ten text posunutý. To je úplně ten nejzákladnější druh šifrování. Vy, když potřebujete sdělit jednoduše zprávu, tak máte de facto... Jako, je to snadno prolomitelné, ale de facto je to prostě nejjednodušší šifra, kterou můžete udělat. Není to teda nějak bezpečný, ale byla to jedna z prvních druhů šifer. Pak samozřejmě AES, což je jeden z těch dalších algoritmů, a jak jsem řekl, to je, jak ten příjemce, tak ten odesílatel zprávy musí vpředu být spolu domluvení, musí mít spolu stejný ten klíč a jako pokud, dejme tomu, ty zprávy tenkrát v tom antickém Římě prostě trvalo třeba tu depeši poslat 2-3 dny a tam se stávalo, že ráno vjel z Říma prostě kůň, jezdec na něm někde vystoupil, šel se ubytovat, předal to dalšímu, tak v tuhle tu chvíli bývala slabá chvilka a někdo mohl tu zprávu přečíst nebo postačit nějakou jinou. Tohle je de facto jeden z útoků man in the middle. Jako prostředku, že nikdo to neodhalí, jak ten odesílatel, tak ani příjemce, protože nemají možnost si to ověřit, že to někdo změnil. Potom, jakoby z hlediska budoucnosti jsou asymetrické šifry RSAčko a SHAčko, s tím, že SHAčko jako takové by vám mělo být známo z Bitcoinu a de facto dalších kryptoměn. A tam v principu jde o to, že máte jeden klíč pro příjemce a druhý pro odesílatele a vy, když tu zprávu změníte nebo ten klíč, tak to poznáte, protože zpráva bude nečitelná. A jako tam není potřeba, aby ti lidi se navzájem věřili a klíče mezi sebou měnili, protože jakmile dojde k záměnu jednoho z těch klíčů, zpráva je nečitelná a druhá strana to ví. Určitě, já tady předám pro poznat. Nezvyk. Já bych to chtěla vysvětlit, jak to vlastně funguje. Každá strana má dva typy klíčů. Jeden privátní, který má uchovávaný na svém úložišti někde v bezpečné formě, a druhý public, veřejný klíč, který distribuje druhé straně. Ta druhá strana to má úplně tak stejně, takže vlastně klíče jsou čtyři. Privátní klíče si obě strany drží u sebe a veřejné si vymění navzájem. A vlastně ten privátní klíč a veřejný je pár. A ve chvíli, kdyby došlo k podvržení nebo nějaké úpravy toho public klíče, toho veřejného, který je vlastně vyměněný s tou druhou stranou, tak když ta druhá strana tímhle klíčem zašifruje tu zprávu pro tu první stranu, tak v tu chvíli je ta zpráva vlastně nečitelná, ona nejde dešifrovat, to znamená, že nelze podvrhnout tenhle ten pár, není možné podvrhnout prostě veřejný klíč tak, aby šel použít k tomu privátnímu k dešifrování. Jo, děkuji za objasnění. Určitě. Jenom vydrž, dostaneš mikrofon. Jo. A nebo je to otázka těch technologií, že třeba za 50 let to bude možné prolomit nějakým způsobem? Tak teoreticky, jako nic není nehacknutelné. Záleží na prostředcích a času a odhodlanosti útočníka. Takže teoreticky možné je vždycky všechno. Nicméně teď v aktuální době to možné není, nebo nevíme o tom,
je to jeden vlastně z, jako máte řeši... Nepíská mě? Jo, já jsem totiž nad tím... Jo. Já počím svůj mikrofon. Jo, takže vlastně v dnešní době, v tuto chvíli je to bezpečné. Co bude v budoucnosti, může se stát, že vlastně tyhle šifry se zjistí, že nejsou bezpečné a potom se bude řešit, jak to jako změnit. To je prostě budoucnost. Tam, jestli se nepletu, u tady těchto asymetrických šifer, dejme tomu jak Bitcoin a tak dál, tam to prolomení je rozklad na prvočísla. A tím, že tam je problém velkých čísel, protože Bitcoin jako takový je... Ano. Ano, matematicky v reálném čase to není řešitelné. Jenom to zjednodušíme, protože to bychom o tom mohli potom debatovat hodiny a hodiny. Tak. A co se týče tady těch algoritmů, tak že jo, hashuje se, prostě máte... Ano, tomu se říká... Tohle je třeba krásný příklad právě té zastaralé hashovací funkce, která vlastně časem se zjistilo, že bezpečná není, protože se odhalilo to, že existuje po určitém množství iterací kombinace, která může odpovídat úplně tomu stejnému hashi, ale neodpovídá vlastně tomu té zprávě nebo tomu původnímu znění. Bych to zkusil trošku jenom přiblížit, zjednodušit pro ty, co nejsou třeba matematicky zdatní nebo nějak technicky. Představte si, že máte heslo číslo 9 a vy ho prolamujete tak, že hledáte součet nebo rozdíl nebo násobek, který dosáhne čísla 9. Takže vy jste měli třeba heslo 3 plus 3 krát 3 je 9. Jo, ale ten útočník si řekl, dobře, vidím tenhle ten hash a když vezmu 12 minus 3, tak mám taky 9 a má prolomený hash. No. Tohleto, je to srozumitelnější? Jo, dobrá. Tak, co se týče pokračování ve slovníčku, zaměřil bych se, co je malware. Teď doufám, že tady nevyskáže všechno. No, vyskočilo. Takže malware to je software, který je vytvořený za účelem nekalé činnosti, kdy potřebujete provést nějaký útok nebo získat nějaká data a dělí se, dejme tomu, do kategorií. Máte ransomware, jako nevím, kolika z vás se stalo, že byste přišli o data, sedli jste jednou počítači a zjistili na obrazovce, že máte prostě napsáno, tak vaše data jsou zašifrovaná, zaplaťte půl bitcoinu a my vás odšifrujeme. Tomuhle tomu se říká ransomware, tomuto druhu útoku. Pak je tam uvedený rootkit, což jsou de facto druh kódu, který je integrovaný s nejvyšším oprávněním, dejme tomu v BIOSu, ve firmwareu, součástí operačního systému, kdy ten útočník, když má rootkit, tak je schopný se dostat takový dál a pracovat s tím počítačem. S tím souvisí i exploity, který používáte vlastně data nebo příkazy v libovolném kódu nebo v libovolném programu, kdy, no, máš nějaký poznámku? No, mi dáváš. Exploit je vlastně zneužití nějaké zranitelnosti v programu. Nejtypičtější může být typ buffer overflow, to znamená přetečení paměti, útočník změní vykonávání původního programu a přesměruje si ho na spuštění vlastního shellcodu. Může to být prostě zero day, může to být nezaplatovaná zranitelnost, může to být vlastně jak v programech, může to být ve firmwareu. Tak, pak klasika phishing nebo phishing, to je způsob, jak získat citlivá data komunikací. Nevím, komu z vás chodí pravidelně různé maily, které vypadají třeba jako z banky nebo od nějakého příbuzního, vy je kam kliknete, vypadá to opravdu tak, jak by to mělo vypadat na první pohled. A teď jako heslo z banky, heslo k nějakému účtu, heslo k Facebooku, heslo k čemukoliv, ta stránka tak vypadá, klikne a nic se nestane. Jo. Tady tím, že teda tohleto je kryptoměnová konference, tak jednu dobu se toto dělalo i u Binance. Lidem chodila přihlašovací obrazovka od Binance a tam
tam, no, na to samozřejmě nebyla skutečná obrazovka od Binance, vy jste klikli na odkaz, protože tam chtěla, nevím, doplňte KYC nebo něco, vy jste klikli, vyplnili jste jméno, vyplnili jste heslo, klikli jste, nic se nestalo, ta stránka se znovu načetla a opět to chtělo znovu přihlášení, takže tam bylo dvojité přesměrování, vy jste nejdřív z toho e-mailu šli na stránku útočníka, který si takhle zarybařil, vytáhl z vás data a potom jste se přihlásili ke skutečné stránce. Jo, to je taková kuriozita, kterou bych určitě zmínil, že určitě prostě, když se přiložíte na burzy nebo kamkoliv na něco důležitějšího, uložte si prosím pěkně tady tyhle ty věci do záložek, jo, protože pak jako se vám nestane, že naletíte na e-mail, který jako vypadá fakt jako důvěryhodně. To jsou takový jako perličky, bývá to nejsputnější, protože člověk jako sedí, něco dělá a najednou prostě se přihlašuje někam, kam nechtěl. Je tady dotaz? Než dotaz, co je takový příklad u mě, že třeba taky chodili e-maily od DHL, že mám někde balík a že mám zaplatit, jo, a taky, když jste se koukli na tu stránku, tak ono vás to vlastně odkázalo úplně někam jinam, než na to původní. A pak ještě, jak tady vlastně s těma e-mailama, takhle, že aby si zaplatil, tak to je příklad ze života, to se stalo mýmu kolegovi, který vůbec o Bitcoinu nic neví a on mi volal a říká mi, hele, teď mi přišel nějaký e-mail a chtějí po mně zaplatit v Bitcoinech, že prej mají video, jak se koukám jako na porno a onanuju. A co mám dělat? A já mu říkám, no a onanuješ u toho porno? To, no ne, no to nedělám, říkal, tak co bys jim platil, ne? Tak jako to. Přesně tak, já taky nemám u počítače kameru a ani mikrofon, tak nevím, jak za to došli. Asi si spletli adresáta. Jinak tady tohle z toho, tomu se říká mail spoofing, kdy vlastně útočník dokáže podvrhnout nějakou e-mailovou adresu, že to vypadá, jako kdyby to poslal ze stejné schránky, jako má ten vlastník, a potom ho může takhle vydírat, protože on si může myslet, pokud to nezná ten typ útoku, že se jedná o to, že se mu dostal do počítače a ownul mu jeho e-mail. Nicméně je to úplně jednoduché, protože seznam, třeba na seznamu to funguje samozřejmě, nemá úplně dobře nastavený mailový server a pokud vlastně ten útočník podvrhne mailovou schránku seznamu inexistující, je schopný přes seznam MX servery poslat vlastně takovou spufnutou zprávu, takže úplně jednoduše. Nejde to teď mimo jiné domény, tam už jako je to zablokované, když si to fungovalo, že šlo posílat jako mezi cizíma doménama. To Open Relay se tomu říkalo tehda předtím kdysi. Takže to už je zabezpečení, to už by nemělo fungovat. A další forma ještě phishingu, vy asi máte jako to nejznámější, znáte právě ten mail, ale phishing může být cokoliv jiného. Phishing může být i falešná přihlašovací obrazovka u zamykací na Windowsech. Může to být vyskakovací pop-up vedle hodin ve Windows, že se vám Outlook odhlásil a že chce přihlášení. A tady tyhle všechny okna nakonec fakt opravdu směřují třeba k tomu útočníkovi do nějakého jeho command and control centra, odchytávají to přihlášení, tu sešnu, jako to heslo, ne sešnu. Vlastně jediné, jak se to dá poznat, tak třeba u té obrazovky přihlašovací, když vám tam svítí, jako, že se vám uzamkla obrazovka, zkusit zmáčknout třeba dvakrát, třikrát delete, jestli to nezmizí to okno, než se začnete přihlašovat. Protože většinou je to uděláno tak, že je tam taková jednoduchá věc, která to schodí. A u toho Outlooku, tak většinou v tom programu Outlook je dole v stavové liště, že je přihlášen k Outlook Exchange nebo něco takového. Pokud je přihlášen a vyskakuje tam to okno, tak je to jasné, že to není úplně v pohodě. Jo, tohle to vlastně si ukážeme potom na workshopu, který bude, jestli se nepletu, v 16 hodin. No. Radši teda si zkontroluji program, když ní budete chtít dělat, jestli se nepletu, měla by to být ve V1 a tam tím, že nebudou záznamy, tak hackerka vám to pak přímo ukáže u sebe, jo, protože... Možná. Ano, možná. Technika. Ano. Pak samozřejmě, že jo, jsou backdoory a jako příklad bych uvedl, co se týče, oni to obhajují tím, že to je v zájmu ochrany uživatelů a vždycky jako potřebuje někoho ochránit, někoho pomoct. A týkalo se to, když bylo v Americe nějaká střelba, byl terorista, on to měl samozřejmě uložené na iPhoneu, tak oni došli, vláda, prostě NSA nebo prostě kdokoliv řekli tak,
A teď prostě nám dejte ten jeho iPhone a my to rozšifrujeme, dejte nám tady zadní vrátka, aby jsme se dostali a mohli si přečíst ty data, je to v zájmu národní bezpečnosti. Jo, tíhleti pachatelé dobra se tím vždycky jako oháňují a prostě nikdy nevíte, v kterých programech, dejme to s uzavřeným kódem nebo v čemkoliv tady ty backdoory jsou. A jako říkám, jako nikdy se nemůžete být ničím jistí, jo, proto buďte opatrní, co používáte v elektronických zařízeních, že jako doteďka teda nikdo nehacknul tušku a papír, ale jako takovou perličku uvedu, třeba v 70. letech byla americká ambasáda v Rusku a Rusové jim dodali psací stroje, které měly v těch hlavičkách, v těch údernících prostě odposlouchávání. Jo, takže oni pak vzali psací stroj, vzali si ty hlavičky a prostě pak jim z toho vylezlo, co se psalo na té ambasádě na psacím stroji. Jo. Ano? No. Jako taková jedna hodně známá zpráva, která teďkom nedávno, 3 roky, asi 4 zpátky, byla ohledně čipů v microservices deskách, kde vlastně už přímo na té desce byl od výroby čip, který vytvářel command and control někam do Číny a infikoval datová centra a podobně v Americe. Odběratele byly právě i nějaké americké vládní služby a podobně, takže... Jo, ty tak. Myslíš Supermicro? Jo, Supermicro, já zase omlouvám někdy ty... Oni mají zkratku SMC. Jo, někdy jo, ty pojmy, no. No, jo, a tam šlo víceméně o to, ono se pak nepovedlo prokázat, provedlo prokázat, pak ukazovali, jakým způsobem, že se tam musí prostě připájet někde nějaký drátky, zapájet to pod čip a tak dále, takže je to sporné, jo, tohleto, ale tam jde hlavně o to, v tomhle případě se týkalo, netýká se jenom softwaru, ale i hardwaru a ty monitorovací čipy, respektive tam je další samostatný management pro zvolený přístup, tam šlo taky o to, že síťové karty Intel mají postranní kanál, který se přes tohleto dá propojit a běží s nejvyšší prioritou a tímhletím se šlo odchytávat a vy jako uživatel jste to vůbec nevěděli, jo, ono jako velmi sporný i prostě u současných počítačů je součást firmwareu Intel May, jako management engine a tam existují další sledovací a stopovací služby. Jo, týká se to teda spíš než klasických desktopů, tak se to týká hlavně takových korporátních věcí, které tyhle ty featurey mají navíc. Jo, tam je to braný, ano, máte firmní notebook, musíme ho sledovat, musíme ho hlídat, ale jako reálně prostě nikdo neví, co to dělá. Jo. To je prostě black box a tady jako slibujeme, že to dělá toto a nikdo to není schopný potvrdit ani vyvrátit. A pak, co se týče těch bezpečnostních chyb, tak nejznámější, já nevím, 2 nebo 3 roky zpátky, někdy v prosinci, vyšly chyby Meltdown a Spectre, což se týkalo toho, jakým způsobem prostě procesor pracuje s daty a v datacentrech jste si mohli nainstalovat vedle prostě jednoho virtuálního serveru, který tam prostě používala třeba banka, vy jste si nainstalovali svůj a teďka tam to pracovalo s klíčema, s hesly a tak dál a vy jste najednou prostě v tom svým serveru jako hacker se tam prostě viděli dešifrovaný hesla. No. A, už, sakra. Tady je tenhle problém vlastně u hypertrainingu je pořád víceméně, on nelze úplně jednoduše vyřešit, aby, nebo bez ztráty výkonu, je to vlastně jako kdyby, nebo je to funkce predikování zpracovávání běhu nějakého programu nebo skriptu, a on pro urychlení těch operací výpočetních predikuje, kde do které části paměti má skočit po ukončení. Toho ten útočník dokáže využít tím, že vlastně naučí ten systém, to je prostě něco jak strojové učení, něco takového, no prostě to naučí během několika iterací znova, které probíhají, kam by to mělo vlastně skákat potom a potom tam vlastně do toho místa připraví svůj shellcode, který se nakonec spustí. U těch serverů ještě možná, jak jsi zmiňoval, tak krom toho, tady tahle zranitelnost ještě jiná, nebo byla ještě jiná zranitelnost, kdy vlastně byla zranitelnost v Apache Web Services a tam vlastně bylo možné, nebo ten útočník se dokázal přes webový server dohákovat nebo prohákovat až na úplný podklad na ten hardware, nebo ne na ten hardware, ale
kompletně na to, kde běžely ty všechny virtuály, a tím pádem vlastně od tam mohl právě získávat ty data. Takže takhle, to je taky jedna z dalších zranitelností, nicméně. Jo. Pak tady dal jsem hlavně do slovníku slovo hacker, protože ono pro spoustu lidí je to chápáno médií, že prostě to je ten zlý člověk, který někde chodí prostě po večerech po tajnu tam posílá, nestahuje někde dětské porno, pak okrádá babičky a důchodce a já nevím koho, a ono to samozřejmě není tak jednoznačné, prostě jsou, dejme tomu, white hat hackers, jo, to jsou jakoby ti dobří, kteří hledají chyby, pomáhají je řešit, a pak jsou, dejme tomu, někteří, kteří se pohybují tak trošku v šedé zóně, ale jako cílem je určitě prostě neubližovat druhým, a jakoby pak ta nejhorší verze, ty teda, to jsou jakoby black hat hackers, kteří jsou prostě jako černí, kteří prostě ubližují, prostě okrádají a tak dále. Jako většina těch hackerů, jako tyhle určitě nechcete potkat. Ono, tady ještě v tom rozdělení vlastně ti white hat hackři se snaží právě o zlepšení zabezpečení, reportování chyb, bug bounty programy a podobně. Ten grey hat, to je takový ten napůl, který vlastně je spíš white, ale občas použije těch svých znalostí, aby prostě něco ne jako pro svoji potřebu, nebo ne jako pro nějaký zisk, ale spíš pro nějakou svoji potřebu si něco ověřil, nebo tak jako využívat těch znalostí, jako kdyby byl pokročilý administrátor k různým věcem. A ten black hat, to můžou být jak jednotlivci, tak státem sponzorované různé hackerské skupiny, můžou to být aktivisti a podobní lidi. Tam je většina ten cíl už takový, buď profit, dokázání moci, nebo už není to ten čistý... Jakoby s dobrými úmysly. No, nemá dobré úmysly většinou, no. Tak. Přejdeme dál. A prakticky dokončíme mini slovníček. Teď se... Jo, tak. Co je potřeba rozlišovat? Vy, když používáte nějaký systém nebo nějaký program, co se týče zabezpečení, je potřeba podívat se, jestli je open source nebo closed source. Jo. U těch s uzavřeným kódem, dejme tomu jako příklad, uvedu klasický Windows. Jo. Vy nevíte, jestli tam jsou někde zadní vrátka, protože ten kód zdrojový nemůže nikdo auditovat. Co se týče open source, prostě klasicky, prostě typický příklad Linux, tak tam většinou jsou zveřejněné zdrojové kódy. A pak jsou samozřejmě různé podkategorie, kdy prostě kompletně ten autor ho nechá bezplatně, zadarmo, udělejte si s tím, co chcete, a další jsou pak třeba u toho open source, že ano, můžete ho používat zadarmo, ale nesmíte k komerčním účelům a platit tam určité licenční modely. A myslím si, že to úplně není předmětem téhle přednášky, ale jenom, aby jsme se mohli orientovat. Jo, protože to se pak týče, to se budu zmínat i u správců hesel a dalších věcí, tam to bude hodně znát. Tak, pak se musíme zabývat tím, jestli je to centralizované nebo decentralizované. Ono vy, když máte, dejme tomu, správce hesel a opravdu teda věříte tomu cloudu, tak je to uložený na serverech přímo toho jednotlivého poskytovatele. A pak jsou samozřejmě služby, které běží decentralizovaně. Vy vezmete třeba část toho kódu nebo něčeho a je to distribuovaný mezi jednotlivými počítači. A je to de facto příklad nebo obdoba torrentu. No, jako nikdo nemusí mít celou část těch lidí a vy jednou, když se prostě připojíte a získáte postupně své heslo nebo svůj náhradní účet, jako cokoliv. A tím pádem se dostáváme do fáze ověřování, což je, vy když používáte e-mail, tak v prvopočátcích bylo, vy jste uvedli jméno, heslo a to bylo všechno. To vám stačilo přihlášení, ale prostě postupem času se řeklo, aha, to není úplně bezpečné, takže u téhleté služby my vám pošleme SMSku a vy tam zadáte ještě další kód, případně dorazí vám e-mail, vy si odkliknete a přihlásíme vás. Jo, takovým typickou věcí takového běžného dvou faktoru jsou dneska banky. Vy prostě se přihlašujete do bankovnictví a musí vám dojít SMSka nebo musíte něco odkliknout na mobilu, tak to je takový prostě příklad nejjednoduššího dvou faktoru. Co se týče těch pokročilejších, tak jsou generátory kódu. Vy si do mobilu nainstalujete aplikaci, která na základě nějakého klíče, který vám poskytovatel té služby dá, tak sám generují prostě jednotlivé kódy. A ty mají třeba platnost 10 nebo 30 sekund a vy na základě toho se můžete přihlásit.
Tam samozřejmě hrozí určité taky další věci, které zmíníme, co jako není dobrý z hlediska bezpečnosti. A to se týká, dejme tomu, že si ten útočník uloží vaši session, když vy jste přihlášení a dvoufaktorová k ničemu. Přejdeme trošku dále a ano, tady na obrázku vidíte hardwareové klíče. Typicky, prostě, že jo, software se dá prostě odchytit, ale vy, když se prostě potřebujete někam přihlásit, tak můžete mít hardwareový klíč, ať už můžete používat Trezor, nebo dejme tomu YubiKey, případně GoTrust Item Key. Já vám tady ukážu a v rámci prezentace, je to vidět dobře na kameře? Jo, dobrý. Že i klasický prostě Trezor jde použít přihlašování, ověřování, ale je potřeba prostě koukat na ty specifikace. Třeba kryptospěnárna Coinbase, ta neumí nic jiného než YubiKey, ale Binance umí veškerý tady z těchto těch certifikovaných nebo specializovaných klíčů, umí snad všechny značky, co jsem zkoušel. Jo, jak klasický Trezor, tak tady jedna z těch levnějších, já tam budu mít uvedený na konci, nebo ukážu vám to v rámci workshopu, dají se prostě pořídit od nějakých 300-400 jako v běžných českých obchodech. Jo, tady je samozřejmě důležitý, aby ty klíče nebyly nějak kompromitované, takže fakt jako brát to od distributorů nebo od největších obchodníků a prodejců. Máš k tomu něco? Ještě jsem vlastně chtěla dodat k to, že až máte třeba dvoufaktor nebo používáte tady ten one-time password, ve chvíli, kdy se přihlásíte k dané službě a útočník dokáže odchytit tu sekvenci a vaš session token, tak v tu chvíli mu nebrání nic v tom, aby se přihlásil jako vlastně vaším účtem, bez nutnosti hesla, bez nutnosti znát ten druhý faktor. Tam stačí vlastně, aby zneužil nějaký phishing, podvrhnutou adresu nebo něco podobného. Ty adresy můžou být až tak advanced, že dokáže využít, jmenuje se to Panic Code Attack a já si teď nespomenu na název. Vlastně, že určité ASCII znaky jsou překládány do adresního řádku. Berme čínské znaky nebo něco takového, jako naše znaky, které vypadají úplně stejně, takže vlastně potom se přihlašujete na google.com, který vypadá úplně stejně, ale vlastně ta doména a certifikát je vystavený pomocí Let's Encrypt prostě někde na nějakou čínskou stránku a máte tam zámeček, prostě na první pohled není nic vidět. Tohle může vlastně být taky velice nebezpečné. Jo, to je vlastně jeden z těch důvodů, proč si ukládat do záložek tyhle ty důležité stránky. Dobrá. Tak, co se týče prohlížení internetu, jenom schválně si udělám mezi vámi takovou anketu, kdo z vás používá Chrome? Řekl bych nadpoloviční většina. Kdo používá Firefox? Kdo používá Opera? Kdo používá Edge? Kdo používá Internet Explorer? Dobrý, nikoho nebudu muset vyhánět. Tam se někdo hlásí, je to dotaz nebo Internet Explorer? Jo, samozřejmě Brave ještě, což je de facto vychází z zdrojových kódů Chromu, ano, samozřejmě. Vychází z Firefoxu, pardon. Určitě, dobrý, pardon. Jo, tak. Ano, jo, jasně, ano, on byl odejít pro nějaké své homofobní názory nebo něco takového, co jsem četl, takže ano. No a to jsem si taky vzpomněl, takže má jenom někdo k tomu poznámku do dotaz? Dobrý, takže to se týkalo akorát toho Braveu, dobrý, to se omlouvám za nepřesnost. Takže ano, tady prostě zmiňuji Tor Browser, Firefox a Brave, s tím, že vy se pak můžete trošku přizpůsobit vhodnými doplňky, případně vyhledávači. Co se týče vyhledávačů, tak DuckDuckGo, který dodává prostě úplně jakoby výsledky, které nejsou nějak profilované na vás, měly by být neutrální. A jako samozřejmě nikdy neříkej nikdy, jako moc dobře se neví, jak ten vyhledávač funguje, ale opravdu jako v 99,9% případů vám prostě dá ten neutrální výsledek.
Pak je tady taková zajímavá věc, jmenuje se to Start Page, a který by vám měl dávat, nebo ve většině případů to též dává výsledky z Google, ale opět nejsou profilované na vás, neměl by sbírat vaše metadata. Tak a vy, abyste zamezili ty stopy na internetu, tak je potřeba za prvé trošku prostě pokročili si proklikat s těmi nastaveními, to budeme mít na workshopu, tam zamezíme na nesledování polohy, nějakých metadat a tak dále, jak se chováte. Samozřejmě všechno jde sledovat, ale důležitý je omezit to, protože pro toho útočníka pak jste méně zajímavý, jo, protože že jo, je snažší prostě zaútočit na 10 lidí, než se třeba celý den párat s jedním a zjistit, že nakonec jako tam nic nebylo, nebo co by stálo za to. No. To není úplně o nastavení browseru a podobně, to je spíš o chování toho běžného uživatele, jak je pro toho útočníka zajímavý a z hlediska toho, jestli je pro něho takzvané nízkovisící ovoce. Je to uživatel, který nedává pozor na svou bezpečnost, má právě špatné návyky z hesly a podobně, kliká na každý odkaz, tak to je úplně prostě zlatý důl. Další věc jsou uživatele, kteří na sebe napráší na sociálních sítích úplně všechno. A potom vyprofilovat si takového člověka, slovník na něj a další věci není vůbec složité. A většinou, když se tady tenhle password profiler vytvoří, tak z 95%, pokud se jedná o běžné uživatele, který se chová normálně jako běžná většina populace, tak v tom slovníku to heslo je. Protože oni mají určité struktury, jak hesla tvoří, jak vypadají. Většinou je to vlastně, že dodrží nějakou password policy, což tomu útočníkovi nahrává na to, jak má nastavit ten profiler. Většinou je tam vždycky jedno velké písmeno, to bývá na začátku. Na konci bývá tečka a většina uživatelů ještě dává nakonec číslo, což bývá buď nějaké číslo, které se vztahuje nějakou vazbou k tomu uživateli, nebo tam dává rok, kdy se to vytvářelo, měsíc a podobně. Ten password profiler s tím vším počítá a vytváří vlastně všechny možné tady kombinace toho. Takže to je další věc. Zamezením tady těchto věcí spíš omezíte sledování takových těch velkých gigantů a sbírání dat pro ně, pro marketingové účely a jiné další účely. To je Google, Facebook a další tady tyhle společnosti. Jo, jo. Takže další věc, jako to souvisí s tím zametání stop, týká se prostě cookies, protože ty běžně jsou ukládány v prohlížeči. A opět prostě to je na cílení reklám, na profilování uživatele a tak dál. Tomu má určitý restriktivní nastavení toho prohlížeče. Pak samozřejmě na to jsou vyloženě i doplňky do prohlížečů, které můžou určit prostě na kterých stránkách se cookie smaže. Na to se všechno podíváme na workshopu, dejme tomu za ty 2 hodiny. A jako důležitá z věcí je blokovat reklamy. Jo, no jako sice je to tvrdý proti těm autorům, kdy prostě je bezplatný médium, ale jako je to tak, no, prostě buď zavedou paywall, anebo prostě pokud něco zadarmo, tak bohužel vy jste zboží, prostě vaše údaje prodávají, agregují a tak dál. Jo, to je, jako je to smutný, prostě tady není jako dobrý řešení tohoto problému. Prostě buď čtete dobrý médium, který je zadarmo a vy jste služba, nebo za to dobrý médium bohužel musíte platit. Jo. Pak, co se týče, většinou na těch stránkách bývají různé skripty a ty slouží vůbec k tomu, aby ta stránka fungovala, protože dneska není to statický web, ono je to většinou generovaný, co se týče rozlišení a různých nastavení prohlížeče, protože prohlížeč jako takový si přečte, aha, to je počítač z Windows, má prostě nějaké rozlišení, tak tomu přizpůsobím stránku, tady hlavou zobrazím reklamu, tady nastavím takový text, tady prostě udělám takový menu, takže tyhle ty skripty, na ně prostě slouží doplněk NoScript, který opět si potom ukážeme na tom workshopu a podíváme se na nějaké základní nastavení, co jako blokovat, co ne, protože může se vám stát, když to nastavíte příliš restriktivně, tak si zaprvé na nic nepodíváte, prostě uvidíte bílou stránku nebo dáte si přehrávání videí a ten přehrávač se sekne. Jo, to prostě se to tak jako stává. Takže jako chce to prostě experimentovat, časem získáte určitou zkušenost, prostě co nastavit, co ne. Úplně ideální je používat link z browser. To je takový ten command line. No jo, ano. Začátky webu 90. léta.
No, samozřejmě, co se týče polohy, kromě toho, že ho blokujete, tak můžete mít nějakou VPNku a můžete prostě volit určité DNSka. Samozřejmě opět, jako pokud používáte nějaký bezplatný, ať už je to Google, co se říká, jestli se nepletu, to je stolíčka, stolíčka, sněhulák, sněhulák, prostě 4488, tak, nebo obráceně? Ne, jsou to 4 osmičky a pak je to 8844. Ano, takže sněhulák, sněhulák, stolíčka, stolíčka. Určitě bych nepoužívala Google DNSka, protože v tu chvíli dáváš tím Googlím serverům veškeré data těch dotazů, na které servery lezeš. Ano. Ne, v žádném případě. Jedničky. One. To jsou anonymní DNSka, které nikde žádné data neschraňujou. Jo. A pak jsou ještě teda private DNS servery, které se dají najít na internetu a nastavit taky. Jinak doporučuji teda nebrat od poskytovatele DNSka a nenechávat si DNSka přiřazovat vlastním routerem. Je dobré mít na každém zařízení staticky nastavené právě DNSka, buď na ty jedničky, nebo na nějaký private DNS servery, aby se nemohlo stát, že ten útočník, který by ovládl vaši síť, tak vám přesměroval DNS provoz a v tu chvíli vlastně vy, když se dostazujete toho vašeho routeru o DNSka, tak by to směrovalo přes jeho DNS server a mohl by vám měnit záznamy. Jo, to byl takový pěkný útok, který jste vlastně řešili v té hospodě, že jo? Pátek. Víceméně, no. Ano. To složitější ještě. Tak, potom jako další věc, když už vás šmírují prostě různé ty služby, tak na to existuje v prohlížeči doplněk, kdyby si přepnete identifikaci, prostě najednou nejste člověk s Windowsem, ale s Linuxem, neprohlížíte si internet v Firefoxu, ale třeba v Chromu, nebo si tam prostě hodíte Edge, jako to se začne chovat jinak, jste potom jinak profilovaný jako úplně jiný uživatel. Taky, opět se prostě podívám na to na workshopu. Co se týče další věcí je Disable Web RTC, což je taky jako další doplňku, na který se podíváme. A tohle je vlastně, to Web RTC slouží vlastně pro přehrávání videí, a nicméně tam je problém v tom, že i když je uživatel připojený přes VPNku, tak se občas může stát, že právě tady tohle, tohle připojení se připojí jako kdyby mimo tu VPNku, jako po přímo přímé lince. To potom vlastně způsobuje právě nějaké ty líky a podobně. A s tím ještě taky souvisí líkování IPv6, ale to když tak si potom vysvětlíme na tom workshopu. Ano. No, pak další z věcí, viděl jsem tady přijít Petra Kleina, týká se prostě anonymních mobilů, respektive upravených systémů, kdy se pracuje s čistým Androidem, a tam jakoby nejsou tam věci od Google, takže opět nespracovává z Google a to se týká, ne je to Calix OS, Graphene OS, ale jako pro běžný uživatel, když na to skočíte, tak prostě budete se fakt jako trápit, jo. Hraju si s tím ani 2-3 měsíce už a jako je to z hlediska prostě používání, jako je to utrpení, jo. Člověk si na to zvykne, naučí se to používat, ale nějakou dobu to trvá, jo. Takže takový jako vypadá to pěkně, dobře se s tím pracuje, je tam integrovaná VPN a další věci, ale jako jo, prostě proti běžnému mobilu, co si koupíte v obchodě, jako je to trošku jiný uživatelský zážitek. No. A teď se konečně dostáváme k tomu, co bude víceméně součástí workshopu, tvorba hesel, jo. Tak když se podíváte, jako všichni jsme stejní, jo, prostě všichni prostě začínáme s tím prostě heslo 1 2 3 4. Tak ono, když se podíváte, tenhle ten nápis, jo, mám přijde prostě to je pěkný heslo, no, ale ono to je prostě v mandarinské čítině, nebo co se prostě používá na Tajvanu, tak to je jenom prostě zápis moje heslo. Takže přepíšete z čínských znaků klasicky na klávesnici. Můžu zmínit, tady právě krásně vidět ten panicode etek, kdy vlastně ty čínské znaky jsou takhle přeložené do běžného textu. Takže vlastně pomocí toho se takhle dá vygenerovat z těch čínských znaků taková ta adresa třeba apple.com, které vypadá úplně stejně, ale je prostě na nějakou takovou čínskou podivnou adresu. No, je to tak? Takže tady to, protože už nám nezbývá moc času, si ukážeme nejčastější, nejběžnější hesla a pak se podíváme, jak dlouho trvají jednoduchým útokem prostě nabourat jako
prozradím, prostě trvá to méně než sekundu tady na ty hesla zaútočit. A je tam ještě FIB pound, kdy prostě zadáte svůj e-mail nebo název svého účtu a ukáže, ta stránka vám ukáže, jestli už jste se ocitli v nějaké databázi uniklých hesel, uniklých účtů a tak dál. Jo, to jsou jako takové věci, doporučuji prostě sledovat u svého e-mailu, jo, což vlastně souvisí s tím další věcí. Jo, prostě mít fakt jako pro každou službu unikátní hesla, pokud možno nějaký unikátní názvy účtů, a používat prostě velká malá písmena. Spíš se vyhněte diakritice, protože ta diakritika může být jako přeložena na tom serveru nějakým takovým způsobem a pak to nemusí fungovat, nemusíte se přihlásit. Jo, jako co se týče speciálních znaků, ty určitě jsou lepší než diakritiku, takže když tam dáte místo Ačka zavináč, dáte tam někam, umístíte místo i výkřičník a tak dál, samozřejmě musíte si pamatovat ten algoritmus, jakýma tvoříte hesla, na druhou stranu pak je to vaše zranitelnost, jo? Protože pokud útočník ví, že prostě v každém hesle měníte Ečko za trojku, tak jako si vyprofiluje, jakým způsobem vytvoříte hesla a provede na vás tím letím způsobem útok. Jo. Sice neudělá to hned. Ten slovník vám klidně potom ukážu, jak se může vytvářet. Je to jednoduchý pajetní skript, do kterého ten útočník vloží údaje, které si zjistil pomocí OSINTu, Open Source Intelligence, se sbírání informací z veřejných zdrojů. O tom uživateli na základě toho zjistí jméno, příjmení, rodné číslo, datum narození, kde bydlí, jaké má zájmy, vztahy, rodina, koníčky a podobně. Toho všechno dá do toho password profileru a on mu do 5 minut vlastně vytvoří, dejme tomu třeba 1 gigový soubor s heslama, kde říkám, 95% tam to heslo vždycky je, pokud je to normálně běžný uživatel a není to nějaký paranoidní blázen, protože prostě má určitý algoritmus toho tvoření těch hesel a všichni jsme stejní a to je právě ta naše zranitelnost. No, případně, že jo, zranitelnost, co se týče třeba členů rodiny, jo, že jo, vy kolikrát prostě v nouzi si řeknete, ano, jedu na dovolenou, kdyby bylo prostě něco potřeba, tady já nevím, přihlášení k zaplacení plynu nebo něco, tady je prostě seznam hesel, podívejte se, tak přesně tohle to může být jakoby jedna z těch zranitelností. No, že vy sice můžete mít super heslo, ale prostě když ho někdo pak ví z rodiny, který prostě tyhle ty bezpečnostní typy nevyužívá a prostě nechová se bezpečně, tak na základě něho pak na vás někdo může zaútočit. A určitě prostě do toho hesla zadávejte nějaká čísla nebo číslice a pak samozřejmě to se musím přiznat, toto je způsob, toto je heslo k mojí Wi-Fi doma. No, nebo spíš budoucí bývalé heslo k mojí Wi-Fi. Jo, to včera na základě toho našeho rozhovoru s etickou hackerkou Xor jsem se prostě dozvěděl, že takhle opravdu ne. Takhle opravdu ne. Tady je právě krásně vidět ten algoritmus, protože jsem vlastně tady zjistila, že všechny hesla se tvoří stejným způsobem. Na každém začátku slova je velký písmeno a vlastně znaky, které se nějakým způsobem podobají číslům, jsou nahrazené lead speakem. To jsou vlastně nahrazení znaku číslem. A ten algoritmus je dost podobný ve všech tvorbách, aby to bylo zapamatovatelný, takže pozor na tady tohle. Ono je opravdu složité vytvořit pamatovatelné si heslo bez nějakého algoritmu, aby nebylo prostě takhle jednoduše vyprofilovatelné. Ale je na to taková mnemotechnická pomůcka. Vzít si prostě nějakou větu, frázi nebo něco takového, napsat ji tak, jak je. Malé písmena v té větě, uprostřed někam dát jedno velký třeba, nebo prostě dvě, to už záleží na vás. Někam právě umístit jeden ten třeba lead speak znak, anebo speciální znak třeba, dejme tomu, že zavináčem Ačku nebo něco takového může být. Tečku nebo speciální znak ještě další nedávat na konec věty, ale zase někam doprostřed, ale tak, aby to dávalo smysl a nechat tam ty mezery v tom. To heslo bývá většinou strašně dlouhé nebo dostatečně dlouhé, víc než 16 znaků a dobře se pamatuje, dobře se píše a jako
je to mnohem jednodušší, než tam generovat prostě nějaké náhodné znaky 16 míst. To si nezapamatuje nikdo a napsat to třeba na klávesnici bývá občas i problém, jako takové nějaké pipy, střížky, já nevím. No to hlavně člověk nenajde na klávesnici. No přesně. No, ono, vlastně to, co vám řekla, to souvisí s tím grafem. Jo? Vy potřebujete mít těch nějakých 5% hesel fakt jako bezpečných, který jako si pamatujete, který znáte, který víte, prostě, jak byla nějaká věta z knížky, a tenhle ten zbytek nechat na password manageru, který jako nevíte, ale prostě to heslo, který máte, který spadá tady do těch 3-4 hesel, který prostě víte, tak slouží k odemčení toho password manageru a ten password manager pak už za vás dělá ty speciální znaky. Jo, není střížky, zavináče a tak dále, prostě to je změť, prostě hvězdička, zavináč, výkřičník, nějaký znak, jedno velký malý písmeno a... Z hlediska takové víc paranoidní bezpečnosti potřebujete znát heslo k BIOSu, heslo k bootu a heslo k LUX z rozšifrovanému disku třeba od Linuxu, a potom heslo k kryptovému kontejneru, případně k jednomu ještě skrytému, kde máte KeePass, a to je všechno, co potřebujete znát. Pak už můžete pracovat s KeePass manažerem, protože ten už si tam otevřete a máte všechny svá hesla. Jo. Ono tohle to v zásadě souvisí ještě s další zranitelností. Schválně jenom, kdo z vás používá odemykání mobilu otisk prstů? No. Kdo z vás používá obličej? No, tak všechno špatně, protože tyhle ty věci na ty otisky prstů existují prostě u většiny mobilů, není ta technologie tak pokročilá, prostě existují univerzální otisky. Ne? Ne, je to testované teda na Apple zařízení a ten dokonce monitoruje průtok krve kapilárama na tom prstu. V případě, že vlastně ten člověk by byl mrtvý nebo prostě má hrozně studené ruce, tak v tu chvíli ten telefon nejde otevřít. Ano, ale bavíme se o těch nejběžnějších, obyčejnějších mobilech. Myslím, že už i Android je na této úrovni teďkom. Když si to tak nebylo, ale teďkom už si myslím, že taky už má nějakou takovou pokročilejší kontrolu. Nicméně, my jsme to zkoušeli podvrhnout, není to úplně jednoduše, nejde to jednoduše. Jo, dobře. Takže takhle, palec nebo prst prostě na ruce nebo nějaký otisk je mnohem bezpečnější než Face ID nebo něco takového. My jsme se bavili minule na CryptoBytu, že v Liberci, s Jurajem, jestli je teda možné odemknout telefon namířením na spící osobu, jestli ten telefon rozlišuje, jestli ta osoba má otevřené oči nebo ne, no ale... jak jsme se tak bavili, tak z toho vyplynulo, že pravděpodobně to jde i na spící osobu, což je vlastně docela problém. Jo? Nebo prostě takhle odemykat telefon. My jsme vlastně řešili v pátek jednoduchý útok, nebo takový zajímavý útok na iPhonech. A tam se potom řešilo to, že vlastně, aby ten útok byl možný, nebo jeden z pravděpodobných scénářů, jak by byl možný, je, že ten uživatel musí někde něco odkliknout nebo schválit. U toho Touch ID si toho člověk všimne, protože tam ten prst musí přiložit. U Face ID tam stačí, aby ten telefon jenom takhle zvednul a prostě namířil proti obličeji a on to spustí ten kód automaticky, že tam prostě není ta kontrola taková jako u toho tlačítka. Jo, to je jakoby jeden z důvodů, prostě, proč někdy ověřování obličejem používat, někdy ne. To je jako samozřejmě, pokud budete používat jenom přihlašování na klikáním hesel, tak jako je to fajn v takovéhle místnosti, kde se můžeme mít rozestup, ale jako blbý je to v dopravních prostředcích. Jo. Prostě jedete v metru, jedete v autobuse někde, prostě lidi jsou namačkají na sobě, tak to heslo člověk odkouká, jo, prostě vám obličej neukradne. Ještě bych teda zmínila takovou Microsoftí věc, která se teď docela hodně protlačuje. Jmenuje se to Hello Sign nebo Hello ID nebo něco takového. No, Windows Hello. Jako Windows to, Hello. Asi pětkrát přejmenovali, takže to jo. Jako... Jedná se vlastně o to, že místo hesla je tam jednoduchý PIN. Ten uživatel vlastně nepotřebuje to heslo, jenom poprvé ho tam zadá a potom už v tom systému používá nově vygenerovaný jednoduchý PIN, což je snížení bezpečnosti. A další věc je, že se tady tahle hrozná věc dá napojit třeba na propojení s Bluetooth telefonem,
kdy vlastně ten účet se odemkne, když vlastně má komunikaci s tím Bluetooth toho telefonu, jenže Bluetooth signál, nebo tady přímo ta, jak to říct, přímo tady to Bluetooth ověřování se dá odchytit, útočník vlastně může udělat replay a tak, a ve chvíli, kdy ten uživatel není u toho počítače, tak vlastně to, tu odchycenou ověřovací část, nebo to ověřování prostě pošle pomocí toho replay ataku proti tomu počítači. Jo. Má to stejnou MAC adresu, může tam být vlastně podvrhnuté, ten vypadá to úplně kompletně stejně, jako normálně běžně, kdyby tady ten telefon u toho byl, jenže on tam není. Jo. Tak pozor na tohle, pak amplifikované útoky, jakože se zvedne dosah toho Bluetooth signálu, že vlastně ten uživatel není u toho počítače dostatečně daleko, ale ten signál je tak silný, že ten počítač si myslí, že on je ještě pořád v dosahu, takže taky problematická věc. Já se zeptám, pokládali jste někdo dotazy do slajdů, nebo jak se ta služba jmenuje? Já jsem to jako ze zvědavosti teďka otevřel a jsou tam nějaké otázky ze včerejška, tak jestli máte někdo otázky, protože blíží se, já nevím, posledních 5 minut. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat teda, co byste doporučoval na nějakou tu správu těch hesel, jestli existuje nějaká služba, nějaký software nebo něco, co byste doporučil? Na workshopu, protože teď už se sem nevejde, tak budeme tam pracovat s Keepassem, s tím, že je dobrý mít ho uložený ne v cloudu, ale prostě někde v zašifrovaném kontejneru u sebe a tam s tím heslem pracovat, takže tam se normálně do toho pustíme na workshopu. Super, děkuji. Jako bohužel prostě neohlel jsem čas, ale co se týče těch dalších věcí, co tam budeme dělat, tak si ukážeme nějakou práci s Trezorem. Ještě jsem tam chtěl zmínit, jakým způsobem mít uložený Trezor, jak pracovat s hesly u něho, protože já nevím, spousta z vás třeba jako nějaký bitcoiny drží nebo jakýkoliv krypto na Trezoru a teď prostě neví, co s tím, jo, protože že jo, jako, napsat nějak heslo, to je fajn, ale pak vezmete ten papír, jak něco se s tím stane. A jako o to přijdete, jo, stejně tak pak bychom tam měli mít workshop na to, že jo. Měl by tam ještě součástí toho workshopu, že vezmeme ocelový plátky, každý si tam zkusí vyrazit cít a budeme je pít ve výhni a rozhaví se do červena. Tak jako, kdo máte zájem, ono to bude teda někdy kolem, jestli se nepletu, po 6. hodině až. Ano, v 6 hodin tady u Jirky Skřivana, který se tady vývojem, prostě Jirko, postav se jenom, ať tě vidí. Jo, ale zabývá se prostě výrobou těch, o teď se klidem. On se zabývá výrobou těch ocelových plíšků, na který si tam můžete prostě vyrazit cít, půjčit nějaké nářadí, další věci k tomu. Takže určitě pak jako v tomhle tom, pokud tady je někdo osoba, která by měla něco říct, tak je to právě Jirka. Já jenom, jestli můžu poprosit, v rámci těch stres testů, já jsem tady připravil venku jenom předělaný na kus dřeva ten plíšek, jsou tam raznice, je tam kladivo. Já chci udělat takovou tu atmosféru, že já to prostě chci spalit a abych já prostě nevěděl, co tam všechno bylo psáno a vy taky ne, nebo někteří, tak abyste šli a zkusili si to schválně tam cokoliv vyrazit. Jakýkoliv text, co uznáte za hodný, je to jedno. My to prostě tady spálíme ve výhni, vytáhneme to pod těch 14 stupňů Celsia, což je ten bod tání, potom to prostě schladíme, zkusíme do toho praště palicí a zajímá mě ta čitelnost. Jo. Jak říkám, můžeme jediný, co můžete vy vlastně udělat s tím sítem, tak je eliminovat ty možnosti té ztráty. Máme tam i dokonce, jsem tady dal i pero na baterie, takže to budete moc porovnat, co je lepší. Ano, a se Zbytkem teda potkáme se, tam hlásí se? Jo. My se pak potkáme v 16 hodin tamhle naproti v knihovně. Ještě netleskejte, tady je další dotaz. Dobrý, mě by zajímalo ohledně, já jsem slyšel nebo někde četl, že v případě, že máte nějaký seed, je nějaký jako generátor, který vám to může vygenerovat, třeba nějaký hacker a zjistit ten seed pomocí jakoby
A nevím, jak to takhle, přesně. Dá se to brute forcenout, pokud máš třeba polovičku toho seedu, jo, ono to trvá v rámci týdnu, ale prostě ten základní seed prostě to je 2 na 2048, prostě to nemá šanci prolomit. Jo, tady jde o to prostě, vždycky to poslední slovo je nějaký hash nebo kontrolní součet toho, takže ty když dáš útočníkovi 11 slov, tak to má instantně, protože to je fakt, de facto jenom nějaký kontrolní součet, ale pokud třeba mu dáš 5 z 12, tak třeba mu to může pár let trvat. Jo, tady je důležitý hlavně prostě nedělat žádný blbosti, nestříhat ten seed na různý kousky a pak jako to míchat, protože jako ti vznikne další unikátní, když ty slova namícháš. Jo, jako ano, jako dá se to prostě brute forcenout, ale to je jako když tam prostě chybí jedno, dvě slova, jo, protože to se projíždí databáze, to jsou slovníkové útoky. No, jinak, když to tady vidím, ještě neodcházejte, mám tady pro vás, co se ptali, takový malý dáreček. Všichni, kdo měli nějakou otázku, tak mám pro ně jeden bitcoin. Jsou teda z čokolády, bohužel. Ještě ohledně té platební karty, co se mi tady dostala do ruky, nikdy nedávejte platební kartu nikomu do ruky. Jde o to, nebo nikdy nefojte na Twitter, Instagram, Facebook, no jsou takové příklady a případy. Útočník nepotřebuje na té kartě ani, nebo existují servery, většinou v zahraničí Čína, Indie a tady tyhle ty další státy, kde i když máte zapnutý dvoufaktor, ten 3D Secure, tak tady na těch serverech to většinou není požadované do určité výše. A ten útočník tohle může zneužít. Takže pozor na to, nikdy kartu z ruky, protože vlastně tím pádem ten útočník získá číslo karty, jméno člověka, na kterého je napsané datum platnosti a i ten trojmístný kód, který potřebuje a zbytek opravdu nepotřebuje. To je jenom takový point. Takže uvidíme se v 16 hodin ve V1, ještě jednou radši se zeptám. Rozdal jsem bitcoiny všem tazatelům? Dobrý. Takže já se s vámi loučím, mé jméno je Honza Černý a uvidíme se za necelé 2 hodiny naproti v té V1 v knihovně.